Tak, kibicu jsou na šestý gradi, i dužo je počujeme, jsou tu hlasití a může říct, že v Polsku jsou bardzo vášnivý kibice, i jsou sluchadí, i keď ten manča vím dá impuls, že střelí gól a zrobí se nějaká bujka, někdo se s někým srazí, tak prostě vybičuje to těch hráče k daleko většímu výkonu i my si vážíme kibicu, že přišel full house i bylo to bardzo, bardzo pěkné spotkání.